hydraulický armovací lis Finpower P16 HPZ. Vyniká použitím hydraulického čerpadla a lisovací hlavy na samostatných podstavcích. Oba tyto prvky jsou spojeny pružnou hadicí, která umožňuje práci i v tak náročných podmínkách, jako je práce ve výškách nebo v úzkých prostorech. Firma Tubes International jako autorizovaný zástupce značky Finpower zajišťuje komplexní zákaznický servis. Od okamžiku podání poptávky, přes proces školení, až po záruční a pozáruční servis. V naší prodejní nabídce máme 8 sad čelistí, které umožňují dosáhnout průměru zalisování od 10 do 45 mm. Také disponujeme speciálními čelistmi pro klimatizaci. Na zakázku je možné vytisknout pomocí 3D tisku z kovu speciálně profilované čelisti pro nestandardní pracovní podmínky, jako je například lisování kovových lan. Nízká hmotnost lisu umožňuje snadnou přepravu na jakékoliv místo. S úspěchem se používá při provádění oprav v terénu, na místě havárie, bez nutnosti demontáže hadice ze stroje. Ačkoliv název lisu P16 HPZ je vlastní značkou firmy Lilbeka z Finska, je kopírován na neoriginálních strojích. Proto chcete-li mít jistotu kvality a trvanlivosti použitých materiálů, vyplývající z více než 50letých zkušeností s výrobou, je dobré se ujistit, že kupujete originální armovací lis Finpower. Na každém originálně vyrobeném stroji je identifikační štítek, který obsahuje sériové číslo, rok výroby a název výrobce Lilbeka, což potvrzuje, že vlastníte originální produkt Finpower. Lis je ideální pro armování hydraulických hadic s vnitřním průměrem až do jednoho palce a jeho ruční pohon umožňuje použití i na místech bez přístupu k elektřině nebo stlačenému vzduchu. V naší nabídce najdete nejen samotný lis nebo čelisti, ale také hadice, potřebné koncovky a kalibry pro kontrolu zalisování. S lisem obdržíte také kompletní dokumentaci, jako je podrobný návod, záruční list a prohlášení o shodě CE. Zveme vás k odeslání dotazu prostřednictvím kontaktního formuláře, stejně jako k přímému kontaktu s vybranou pobočkou, kde vám náš vyškolený personál poskytne poradenství při výběru lisu. Děkujeme za pozornost a těšíme se na viděnou v dalším videu.